Tak, nacházíme se v simulátoru Cessna 172 s Garminem 1000. Všechno v tom simulátoru vypadá prakticky úplně stejně shodně jako v opravdovém letadle. U displeje, ovládací prvky, všechno je stejný. Akorát kabina je trochu jiná, jinak všechno vlastně souhlasí se skutečným letadlem. Teď se vlastně nic neděje, jenom letíme rovně. Jinak autopilot všechno funguje. Tak, teď máme například situaci, letíme, jsme ve stoupání, no, nicméně na výškoměru vidíme, že jsme pořád stejně vysoko. Tato je ve stoupání, jo, a ta výška je pořád stejná. No. Když se podíváme na záložní přístroje, ty indikují to též, výška je pořád stejná. Takže očekáváme, že nám asi zamrzla sonda statického tlaku. Použijeme alternate static, záložní vstup statického tlaku, který je ve skutečném letadle umístěn tady někde pod palubní deskou a výškoměry se nám chytly. Tohle je jedna z mnoha závad, který na tom simulátoru jdou vytvořit. Kromě tohohle nám můžou vysadit přístroje, může nám vysadit motor, můžeme přijít o GPSku, můžeme přijít o navigaci, radionavigaci. No, můžeme simulovat ztrátu spojení a mnoho dalších situací. Mám tady takovou drobnou informaci pro čtenáře Flying Crevy. Tak sedíme v simulátoru švýcarský výrobce Elit, který de facto je kopií letounu Cessna 172, to znamená nejrozšířenějšího výcvikového letounu. Proč jsme se jako letecká škola rozhodli pro nákup takovéhoto typu simulátoru? Má to několik důvodů. Jednak pokud jste v určité fázi výcviku letového a půjdete třeba létat výcvik instrument rating, to znamená létání na přístroje, tak část takového výcviku můžete odlétat na letovém simulátoru. Co to pro vás znamená? Že je potřeba si najít leteckou školu, která takový letový simulátor má, a pokud možno, aby byl co nejblíže typově tomu letadlu, na kterém ten IFR samotný létáte. To de facto v dnešních podmínkách České republiky není možné. Simulátor tohoto typu je jediný svého typu ve střední Evropě, který vám dá reálný dojem reálného letadla Cessna 172, na kterém pak létáte ten reálný výcvik. To znamená, nemusíte se přeučovat na jiný typ letadla a ztrácet de facto ten resurs, který v té letecké škole zaplatíte a utratíte. Ale učíte se ty samé věci na tom samém letadle. A to si myslím, že je jako velké plus pro každého studenta, pro každého pilota. Neztrácet čas na ničem, s čím nebudu třeba nikdy lítat. To je jeden z důvodů. Další z důvodů, protože to zařízení je relativně jednoduché na ovládání pro instruktora, tak instruktor vám může nasimulovat jakoukoliv situaci si vymyslíte. Ať už stran počasí, meteorologických podmínek, různých závad, které se vám během toho letu můžou stát, a které můžete nakrásně zkoušet v letadle nebo chtít zkoušet, ale morál na to některé věci si v letadle vypnout prostě nemáte. A to je zase situace, na které je smysluplné takové zařízení využít. No a v konečném důsledku i různé rekarenty, obnovovací výcviky, dlouho jsem nelítal, je to volně k použití. Právě proto, že to prostě simuluje letadlo, které tady v našich zemích a vůbec jako celém světě v rámci výcviku se používá.